teď se díváme na Wi-Fi modem s OLED displejem. Modem nám oznamuje, nejde to moc dobře, zaostřit update available. Takže v terminálu, kde jsme již připojeni do sítě, zadáme AT příkaz pro update, aby se stáhla nová verze firmwareu a modem svítí fialově, protože se stahuje a updateuje se. Může to nějakou dobu trvat. Modem je updateován, připojen a zpátky se připojil k routeru, ke kterému byl připojen předtím. No a teď ho můžeme zkusit připojit k nějaké té BBS. A stejně jako u předchozího modemu jsme nyní připojeni ke komodorácké BBSC. Necháme si 40 znaků na řádek, vytneme Enter pro pokračování a jsme připojeni k AltiWorldu. Všimněte si, že tentokrát jsme připojeni rychlostí 300 bodů a obrázek se vykresluje pomaleji než u modemu bez LED displeje, který se připojuje rychlostí 2400 bodů. Rychlost OLEDového modemu si samozřejmě můžeme nastavit, podporuje i 9600. Ovšem na rychlost 9600 bodů bychom museli použít jiný terminál. Tenhle umí maximálně 2400, tak si nastavíme modem na 2400. Přestal se s námi bavit. Nastavíme si rychlost 2400. Teď by se s námi mohl modem zase bavit. Teď máme připojený modem v režimu 2400 bodů. Připojíme se opět na naši BBS. A vidíme, že tentokrát se obrázek vykresluje mnohem rychleji, protože i rychlost připojení je vyšší. Podíváme se teď na zapnutí Wi-modemu. Modem hledal router, teď píše, že je připraven a že je k dispozici update. Navštívili jsme terminál, modem se s námi baví a ta hvězdička update. Vidíme, že modem sfialověl notifikační diodu. Updating firmware je špatně díky tmě, protože natáčíme v noci, špatně zaostřený displej, ale já vám ty nápisy přečtu. Teď se resetuje. Hledá router a připraven. A už nehlásí, že by byl k dispozici update. Takže jsme updateovali firmware. A jsme připojeni. Máme připraven vytáčecí příkaz, máme nastavený komodorácký terminál, protože BBS je komodorácká, používá pecky. 40 znaků na řádek. A jsme připojeni. Modem svítí zeleně a hlásí, že jsme připojeni k serveru AltiWorld.com. Teď, když se modem odpojil,
Změnila se barva diody a zmizel název serveru a svítí jen nápis Ready.